Krištof Hauza je mladý, handicapovaný cyklista, kterého trápí cystická fibroze. Přesto se rozhodl potrénovat s Pepou Zimovčákem a pozval ho do Kořenova na tréninkové jednotky. Absolvovali spolu tři na začátku května. Samozřejmě Krištofa v tom podporovala celá rodina. První trénink absolvovala jeho sestra Tereza, která nejprve Pepovi zkontrolovala, zda má kolo v pořádku. Trénink začínal v penzionu Poezie, kde jsme byli ubytováni. A první den se jelo směrem na Ještěd. Jelo to přes Tanvald, Jablonec a Liberec a byla to pěkná makačka. Pepa šlapal výborně a Krištof byl výborný hostitel. Pepu nepředjížděl a nechal ho ze slušnosti jet jako prvního. Nevím, jestli to bylo úctou k jeho výkonům nebo k věku, ale prostě nepředjížděl Pepu. Tereza podala také neuvěřitelný a obdivuhodný výkon. Šlapala s dospělými a šlo jí to výborně. Všem stačila. Pepa tento skok se pěkně rozbalil. Někteří motoristé naproti pěkně zírali. Do kopce to jelo sice trošku pomaleji, ale jelo to furt dobře. Chvílema jsme používali i čtyřproudé silnice, z čehož neměla radost naše doprovodná skupina v doprovodném voze. A pak už za Libercem začalo stoupání na Ještěd. Ze začátku to bylo pozvolné, to nám chybělo nahoru ještě asi 7 km. Pepa měl kolo do rovin, 54 palců, takže ze začátku to relativně šlo. Krištof ten si šlapal úplně v pohodě. Jak kilometry kopce přibývaly, přibývalo i prudkosti a muselo přibývat i Pepova úsilí, aby se s kopcem s těmto velkým kolem dobře popral. Krištof mu skvěle sekundoval. Možná, že ho zezadu chvílema i tlačil. Doprovodná vozidla nás hlídala zezadu, aby nás žádné auto neporazilo. Když už byl kopec velmi prudký, využíval Pepa celé šířky silnice a jezdil ze strany na stranu, aby snížil procento stoupání od kopce a neprokluzovalo mu velké kolo. Myslím, že se na tom kopci vydal úplně ze všech sil, co ten den měl. Pohled na Liberec nebyl špatný, nicméně byl v oparu a mlze. A už jsme se blížili nahoru k vysílači a hotelu. Poslední desítky metrů. U návštěvníků vzbudilo Pepovo vysoké kolo dost velký zájem. Hurá, jsme tady. Pár vrcholových fotografií. Aby bylo něco do alba. Tereza se vůbec ze svého výkonu neradovala a přitom byl obdivuhodný. A pak honem zpátky na kolo a zpátky do Kořenova, abychom dojeli za světla. Cestou jsme si odbočili ke Krištofovu kamarádovi, který bydlí směrem do Kořenova po boční silnici. A už jsme se blížili k penzionu Poezie, kde jsme bydleli. První den jsme ujeli přes 85 km.
Po dobrém výkonu je potřeba si poblahopřát. Byl to dneska opravdu dobrý výkon a pochvala přišla i večer. Večer byl trošku společenský. Krištofova maminka, Katka. Krištofova sestra Tereza jezdí i na jedno kolce. Na druhý den se trénink odehrával na druhou stranu z Kořenova směrem na Harachov a do Polska. V Harachově na sjezdovce bylo ještě trošku sněhu, tak jsme toho využili k fotografování. Na lyže už to úplně nebylo. Martina, ta Střížová, která dnes osedlala i kolo, se potom celý den jenom smála. Ta se směje, i když jede do kopce. Posledních pár metrů na cestě k penzionu doprovodila Tereza na jednokolce. Večer měl Pepa přednášku v penzionu pro místní zájemce a vozil zájemce na svém vysokém kole po prostorách penzionu. V pátek byl poslední třetí trénink směrem na Štěpánku. Přijela Krištofova kamarádka Eliška a spolu všichni tři si sice za horšího a deštivého počasí celou trasu pěkně vyšlápli. Tohle jsou majitelé penzionu. A Krištof se vyfotil s Pepou a zase naschle na cyklotur na kole dětem od 6. do 15. června.